Dobrý den, vážení přátelé. Já vás zdravím z brněnského studia Korona. Jmenuji se Jiří Trávníček. A bude mi milou povinností projít si pomocí krátké prezentace to, co děláme kolem čtenářských výzkumů. Rád bych vás seznámil s tím, jak jsou organizovány a taky samozřejmě bych vám velmi rád řekl, co jsme se pomocí nich dozvěděli o naší české populaci. A proč bychom si spolu to téma přes tuhle osnovu? Napřed si řekneme něco o schématu, o zázemí, pak velice lehce se dotkneme statistické větve. Podstatný bude ten třetí bod, to se zastavíme u druhé větve. A řekneme si, co vyplynulo z čtenářských životopisů a uděláme si takové krátké, lakonické závěry. Tady vidíte schéma našich výzkumů. Je organizováno po dvou větvích. Ta kvantitativní část je zajištěna čtenářskými výzkumy statistickými. Jsou už čtyři, 2013. Sedm jsme začali, 10, 13 a 18, další tři, a ptáme se v nich v podstatě na to, co čteme, jak čteme, kolik čteme, jak souvisí čtení s naším zaměstnáním, s volným časem, v rámci mediálních aktivit, čtení digitální, čtení časopisů, jak nakupujeme knížky, podle čeho si je vybíráme, jak se chováme na knižním trhu a samozřejmě se to týká jeho sloupu čtenářské kultury knihovny. To znamená, jak často do ní chodíme a jaké služby preferujeme. Ta druhá část, které se teď nebudu vyjadřovat tak extenzivně, protože si ji představíme za chvíli a týká se čtenářských životopisů. Tak teď pojďme na základní statistická data. Tady vidíte to, co bych já nazval takovou, řekněme, svatou trojicí čtenářské kultury. Čtení, nakupování knih a veřejné knihovny. Můžeme si ukázat, že víceméně čtení je setrvalé. Jinak musím říct, že čtenáře jsme si museli nějak definovat. Ano, abychom vlastně s ním mohli pracovat jako s důležitou proměnou. A definovali jsme si ho na základě zkušenosti i jiných výzkumů jinde, abychom byli srovnatelní. A je to ten, kdo deklaruje, že přečte za rok aspoň jednu knihu v jakémkoliv médiu, ne však audioknihu, k jakémukoliv účelu a jakoukoliv. To znamená beletry, věcnou i jinou. A účel může být zábava, informace nebo třeba i studium. Tak vidíme, že čtení je víceméně se pohybuje kolem 80%, což je výkonově vzato velmi dobrý výsledek, který nás řadí ne úplně na špici Evropy, ta je obsazena severskými zeměmi, Skandinávci ale, a Nizozemci, ale tak těsně pod ní. Jsme jako takový, jako těsně pod vrcholem. Pokud je o kupování, tak tady vidíte, že nám vlastně spadl ten výkon mezi rokem 2007 a 10, což bylo v důsledku krize, kterou jsme tehdy pociťovali, to je jeden důvod. Druhý, to, co se objevuje už i dál maličko, a sice, že knížek je příliš moc a začínali jsme se v tom ztrácet. Takový fenomén možná přehřívání. Ano, zahlcovali jsme se množstvím a to působilo vlastně i proti tomu, že jsme ty knihy kupovali v takové míře. A třetí ukazatel jsou knihovny. Tady vidíme, že ta trajektorie je v celku jednoznačná, že jdeme maličko pořád dolů. To vysoké číslo na začátku je do značné míry způsobeno i tím, že knihovny byly v té době místy veřejného internetu, kde se do značné míry chodilo i za tímhle účelem a jak začala být společnost internetizována čím dál více, tak se tahle strukturní výhoda ztratila. Jdeme dále. Nyní druhá větev, čtenářské životopisy.
Pracovali jsme na nich, to znamená, sbírali jsme je v letech 2009 a 2015. V menší míře v tom ještě pokračujeme i teď, ale nutno říct, že tak děláme trošku kvůli jinému účelu. Nakonec v tom finálním korpusu jsme zhromáždili 138 přepsaných životopisů, bylo jich více, ale něco jsme vyřadili z důvodu, které teď nebudu rozebírat. Důležité je říct, že ty životopisy byly anonymní, že ti lidé tam fungovali pouze pod identitou svého místa, svého věku a své profese, že jsme zvolili jednotný způsob nahrávání. To znamená, to nahrávání bylo takové jednak životopisné osnově od narození až po současný stav, jak se říká, od kolébky k hrobu, a v podstatě všechno, co se týká nějak čtení. Čtení v rodině, byly doma knížky, jak to bylo ve škole, potom moje oblíbená literatura, povinná četba, knihovny a to všechno. Co s tím souvisí? Byl to dialog, který jsme vedli v první osobě, ale ten způsob přepisování už byl jako vyprávění. Ty otázky byly jenom pomocné, nebyl to nějaký dialog, takový investigativní, něco takového. Snažili jsme se co nejvíce dostat, řekněme, na ten půdorys toho kterého vypravěče, narátora jsme jim říkali. Důležitá věc. Všichni ti naši narátoři k tomu přistupovali dobrovolně, což je další takové dost pomocné kritérium. A nijak cíleně jsme si nevybírali nějaké, řekněme, vášnivé či jaké čtenáře. V podstatě nám šlo o to, abychom tam měli zastoupeny všechny možné druhy přístupu ke čtení, to znamená od knihomolu až v uvozovkách po kulturní barbary. Dokonce bych řekl, že i kulturní barbaři uvozovkoví byly nejcennějšími úlovky, v uvozovkách zase, protože v podstatě přistoupili na to, že nám vypráví o tom, proč nečtou, proč čtení odpadly. A tyhle strategie, vlastně odpadání, zanechávání čtení nás do značné míry také velmi zajímaly, protože jsou důležité v tom, jak se vám rozestírá ta životopisná osa. Životopisná osa vyprávění je velmi důležitá, protože pomocí ní se dostanete k věcem, které byste jinak třeba ztratili. Statistika by vám je rozhodně neobjevila a to podstatné na nich je, že vám ukáže motivace, příčiny, proč tak činíme. Jdeme dál. Tady jenom v krátkosti, nahrávali jsme v 76 místech, bylo snahou tam mít zastoupeny samozřejmě všechny velikosti od naší metropole až po malé vesničky s desítkami obyvatel. Důležité také je, že jsme si hlídali trošku, aby tam byl poměr muži a ženy, jak je v naší populaci. Hlídali jsme si tak, aby tam byly všechny vzdělanostní skupiny a také, aby tam byly zastoupeny v podstatě i ty profese. Ano, různé a také takové, které ukazují víceméně, jak je složena naše populace. Už když jsme ten materiál sbírali, tak jsme si museli říct, proč to děláme. Protože vytvářet korpus pro korpus sám jaksi nedává úplně smysl. A my jsme si řekli, že chceme udělat takové portréty kulturní naší generaci. No, to znamená, řekněme, že máme čtyři, ním za chvilku. Další takový průřez byl ten, že chceme pomocí toho, co nám naši narátoři řeknou, nechat vystoupat jednotlivé fenomény, jako takové průsečíky, důležité body, záchytná místa, čili nakreslit si něco jako takovou topografii, takovou mapu, ano, mapu českého čtenářství podle toho, se v ní objevuje, jako její takové vystouplá místa, jako nějaké kóty. A třetí důvod byl nechat promluvit i ty narátory
pomocí toho, jak jsme je zpovídali, to znamená ukázat na některých životopisech vlastně jejich generační podmíněnost, typičnost, ale taky, nebojíme se toho slova, zajímavost, protože ty některé příběhy byly velmi, řekl bych, jímavé a rozhodně zajímavé. Teď si uděláme ten přehled zhruba jenom, ano, tak v takovém nástinu o generace. Ta generace rozhlasová, tu jsme si dali věkově jako 65+, a víceméně je to hodně široká generace, protože na jedné straně jsme tam měli nejstaršího narátora, kterému bylo 101 let, a byli tam lidé z 65, takže ono se nám to docela rozestřelo, ale budíš. Generace, která ještě pociťovala velké napětí mezi městem a venkovem, ti nejstarší v podstatě, kteří vyrůstali na venkově, tak byli rodiči od odhánění. Nemáš co dělat, tady čteš a mazej zametat dům. A nebo se bralo to čtení jako takový měšťácký zvyk. To je ve městě, to mi sem netahej. Bylo tam také napětí mezi vlastněním a nevlastněním knih, že mnohým se stávalo, že se s knížkami seznámili až na základní nebo tehdy obecné škole. A jejich vztah ke knize, ke čtení je takový, bych řekl, až skoro sakrálně někdy. I ti nečtenáři, prosím to potrhuji, i nečtenáři v podstatě knížku mají jako něco velmi, velmi vzácného, stále si to obalují, byli rodiči vedeni, aby do knih sahali pouze s čistýma rukama a tak podobně. V té současné době se trochu ztrácejí, rozhodně nechytli digitální revoluci, no většina z nich, a jako cítí se být trošku v té mediální společnosti nebo ve společnosti současných médií vyloučení. Televizní generace 45 a 64 je to určitě ta, která byla nejvíc postižena socialismem a jeho vzdělávacími institucemi, a ta vyrostla trošku na takovém vědomí dvojí pravdy. Ne, abys to říkal ve škole, to jsme si teď říkali doma. A s tím souviselo i vztah ke čtení. Ta školní četba nebyla tak moc oblíbená, v podstatě se četlo i proti škole. Když byly nějaké zákazy, tak ty samozřejmě fungovaly zcela opačně, jako doporučení. Je to generace postižená takovým tím fenoménem knižních čtvrtků, mladší, nevím, co to je, ale to jsou ty legendární fronty na knihy, které se každý čtvrtek stály. A pokud je o novou dobu, tak ta generace si s ní tak poradila, ano, ne, tak nechytla už úplně třeba cizí jazyky, adaptovala se na digitální revoluci a v té nové době se tak zařídila, je dost individuálně. Třetí generace, počítačová, 25 a 44 let, tu bych nazval generaci listopadovou, pardon, ještě tu první bych nazval generaci února, tu druhou generaci srpna, třetí byla generace listopadová. Ta už byla vlastně ten nový vítr ve věku svého rozumbraní, velmi rychle se adaptovala a ze všech těch generací nám přišla jako ta, která nejvíce vytěžila z toho současného stavu, je nejvíc prezentistická, to znamená orientována třeba na novinky knižního trhu a daleko víc už se adaptovala třeba i na čtení v cizích jazycích, zejména jako v těch inteligentských kruzích. A v podstatě si s tím přechodem do 90. let poradila velmi, velmi dobře. Internetová generace, to jsou třeba ti legendární mileniálové, to je generace, která už nepoznala žádný nedostatek, všechny tři ho ještě nějak poznali, ano, byli nějakým způsobem čtenářsky vyhladovělé. Tato již ne, tato vyrostla v přebytku, a z velké části jsou to již digitální domorodci. To znamená, že rostli už do nové situace a média spojená s digitalitou si osvojili zcela organicky. Typické pro ně je, že není u nich tak jako velká potřeba rozlišovat mezi těmi médií, abych to nazval takové transmediální chování i vůči čtení, tedy plynule přecházejí z jednoho do druhého a
V podstatě jsou takový čtenářsky bezstarostní, nejvíce bezstarostní. Nedělá jim potíže dočítávat knihy, nepovažují to za nějaké kulturní barbarství. Stalo se nám tam, že se nám jako vlastně vyjadřovali jako velký, s takovou brutální upřímností. 17-letí mladí mužové, že nečtou a je to vůbec nezajímá nějaké čtení a tak podobně. Ale vedle toho tam samozřejmě máme i jako velmi, co bych řekl, čtenářské fanatiky. Tak, pojďme dále. Rád bych s vámi prošel aspoň pár fenoménů. Pár, ano, takových, řekněme, typických. Znamená ten náš druhý řez. Babička nemůže chybět. To je jasné. Úhrně však bych řekl, že je to parafrázi slavné věty této knihy. Proč? Protože je zahrnuta v povinné četbě, a to ve věku vesměs, kdy na ní nejsme nastaveni. Takže způsobuje v podstatě několikeré čtenářské nechutenství. Jednak vůči 19. století a jednak a za třetí vůči beletry jako takové. Tady se ukazuje, jak ten čtenářský životopis je důležitý z hlediska toho, co kdy přichází. Jsou knihy, se kterými, když se mineme v jistém věku, tak nenávratně odezní, ztracena. Jsou knihy, které, když jsou načasovány úplně přesně, tak se nemůže stát nic ideálnějšího. Nám se tam stávalo, že u babičky samozřejmě, jako zejména ta mladá generace, která je brutálně upřímná, jako řekla, že tuhle knihu teda rozhodně ne, tohle prostě to byla nuda a neví, proč ji vůbec jako četli, nerozuměli. A starší generace k ní měla už takový zaujímavější vztah, ale nejzajímavější byli ti, kteří se nenechali tou školní četbou odradit a sáhli k babičce už ve věku hodně dospělém a najednou kýdiv objevili, že to je úplně jiná kniha. A ta svědectví jsou někdy až jímavá. Tam třeba, že to je taková kniha jako s takovým velkým nebo s takovým jako lehce mírným nahořkým humorem, nebo že teprve vlastně ve věku, já nevím, 60 nebo až možná 80 letech objevili teprve to kouzlo této knihy. Takže berme si mravní poučení z tohoto fenoménu, že je důležité, kdy co přijde. A Betty McDonaldová, český fenomén, ultra český fenomén. Nenašel jsem ho nikde jinde, v žádné jiné čtenářské kultuře. Je to jenom, abych zařadil, je to americká autorka nefikcionální literatury, která proslula těsně po válce, zejména svým takovým autobiografickým románem Vejce a já, nebo takovou tu trilogii, což dal. Oblíbená našimi ženami, objevuje se nám i ve statistikách, takže jedna i druhá větehy potvrdila, krásně se to vylouplo. A kdybych měl zhrnout, proč je tato kniha tak oblíbená, tak bych řekl asi dvě věci. České čtenářky na ní objevují takový ten humor. Humor ženy, která se i nepříznivých podmínkách nedá. Je to taková kniha, řekněme, psaná s nadhledem. A to jim dává sílu. A třetí, to z toho vychází, taková jako knížka posilující. Kniha, která dává čtenářskám jakýsi třeba i návod, jak zvládat vlastní situace. Jedna tam jako říkala hlavně, že ona nám ukázala, jak se z toho nepo. No? A tohle je, jsou tam i jemnější, řekněme, charakteristiky, ale zřejmě ty výpovědi jako humor a životně posilující kniha, tak ty jsou nejpodstatnější. Knižní čtvrtky, o těch jsem už byl něco pravil. Zažili je ti, co zažili socialismus, fungovali zejména v 70. a 80. letech, ale oni jsou starší. Je to takový ten rituál, že jsme chodili vystát ve frontách knihy. Často už, když se v 8 otevřelo, tak v 9 ta kniha nebyla.
Pamatujeme si mnozí z vás, že už ty prodavačky to měly předbalené, jakože už věděli, že když vyjde Agatha Christie, tak už byla zabalená a víceméně je překvapilo, že chce někdo k tomu ještě třeba něco jiného. A je to takový fenomén, který mnoho lidí v těch divokých 90. a dalších letech, kdy něco takového přestalo fungovat a kdy se knižní trh pro ně stal velmi nepřehledným, i s jistou nostalgií vzpomíná. Domácí knihovna, další výrazný český fenomén, řekl bych, že v tom našem prostředí funguje jako taková jednak kulturní bašta a jednak náhradní vzdělávací instituce, protože mnozí, no ti nejstarší narátoři, prošli třemi vlnami zakazování knížek. Protektorát, 50. léta, 70. léta. Co to znamená? Knihy byly vyřazovány z veřejného oběhu, knihoven a knižního trhu, takže vlastně zůstávaly v těch domácích knihovnách. A ty domácí knihovny se staly takovou kulturní radiací nejenom do rodinného domácího prostředí, ale namnoze fungovaly i v těch takových sociálních sítích tehdejších, teda sociálních sítích kamarádů, přátel, známých. Statistika nám ukazuje, že jsou i velmi početné průměrně, jenom tak pro zajímavost. Každý z nás průměrně má doma knihovnu ve velikosti zhruba 250 svazků. 250. Povinná četba, no tak to dneska se ji říká jinak, ale doporučená nebo tak, ale je to důležitý fenomén, který se nám vyloupil velmi silně generačně. Čím jsou narátoři starší, tím je ten vztah pozitivnější. Povinná četba byla vlastně návodem, byla nějakým jízdním řádem toho, co číst a co řekl pan učitel, to se nezpochybňovalo. Generace vyrostlé za socialismu, k ní mají takový vztah, jakože spíš ne, že se četlo proti ní, nebo že se četlo tak paralelně s ní, že to bylo takové jako nutné zlo. A ta nejmladší generace, která už socialismus nezažila, je také vůči ní dost odmítavá, což nás překvapilo. A ukazuje to jednu věc, která vychází navenek i z testu PISA, no, ty se týkají i čtenářské gramotnosti. A to je, že vlastně instituci školy příliš nemáme rádi, že ji nějak odmítáme, že tady je nějaké špatné předporozumění. Fenomén přesycenosti, ten je důležité říct, protože, jak jsem říkal, jsou tady generace dvě a půl, nebo možná tři, které vyrostly v čtenářském hladu. Knížky se četly přes noc, knížky se půjčovaly z jedné ruky do druhé, fungoval tady i třeba nějaký okruh knížek samizdatových, exilových, ne velký, ale i v tom našem výzkumu jsme na něho narazili. Přitom jsme ho nějak cíleně nehledali. Narazili jsme na nějaká společenství v severních Čechách, která takhle fungovala. A na mnoze si s tím nevíme rady. Ano, je to takový jako fenomén, který nás vrhá do situace, kterou jsme nepoznali. Jo? Rozumíte, je to něco jako kulturní šok. Knížky nebyly, knížky moc jsou všechny, všeho možného druhu. Neumíme si v tom vybrat. Výborné knížky v podstatě po půl roce mizí. Kdo ví, co se s nimi děje, je to škoda. Jo? A zaskakuje nás to. Jo? Nejsme většinově pořád zvyklí žít v přebytcích, zejména v přebytcích kulturních. Jenom kniha bylo vždycky od 19. století minimálně něco, co tady mělo takový jako hodně vysoký status. V okamžiku, kdy to je jenom zboží a navíc zboží s krátkým regálovým časem, najednou nás to prostě zaskakuje. Typaři. Důležité, protože souvisí s tím, co jsem říkal předtím. Jako když
si nevíme rady, když se topíme v informacích, v přebytku knih, když nám v tom ani internet nepomáhá, ba naopak, tohle ještě zesiluje, tak hledáme nějaká záchytná lana jinde. A čím víc jsme zahlcováni, tak se ukázalo v těch našich životopisech, tím více věříme někomu, kdo jak si z tohohle dokáže vystoupit, a jsou to oni ty paři. Někde to mohou být rodiče, i když jako děti vůči rodičům se vymezují v jistém věku zejména velmi negativně, ale jsou to zejména kamarádi. Jo. Ten hlad po typech je velký. Já sleduju tak jako vášnivě i trochu profesionálně třeba české čtenářské komunity na Facebooku, skupina Co čteme a jiné například. A tam je neustále dotaz, co byste poradili mé 15-leté dceři, aby si přečetla a tak, aby tam byla novodobá česká historie. Co byste poradili tak a onak? Ano, ten hlad je velmi silný a v podstatě se ukazuje, že ty informace, které nám dotírají, které nás zasahují, že už se stávají pro mnohé z nás něco jako bílým šumem. Takže kdo doma typařskou síť, je velmi dobře zaopatřen. Že vlastně funguje nějaké důvěryhodné kulturní infrastruktury. Teď bych odbočil od fenoménu a řekl něco, co nám tak jako vyšlo trošku mimo děk toho, na co jsme měli políčeno. Sice, co to je čtenářský životopis? Jak uchopit to nejpodstatnější, ty jeho opěrné body? Vyšlo nám, že čtenářský životopis je sérií 4 iniciací. Prosím, iniciací, ne fázy. To nejsou fáze, které na sebe navazují. To čtení je vždycky něco, co musíme splnit, aby nás to pustilo dál. Ano, je to jako iniciace dostavu jiné dospělosti čtenářské. Ta první iniciace se odehrává ještě, než umíme číst, a to, že je nám předčítáno. Důležité jsou tady pohádky, protože to předčítání a pohádky vytváří jeden organismus. Důležité je tady přítomnost blízkých, jejich čas věnovaný. Mnozí z nás si ani neuvědomují, co se zde všechno odehrává a jaká investice k případnému dalšímu zhodnocení se zde vytváří. Ono totiž ten, kdo tohle nedostává, tak dostává do svého kulturního baťohu, řeknu to takhle obrazně, kterým pak pokračuje své další cestě docela velkou nálož a už jde s nějakým deficitem. Navíc přečítání, čtoucí rodiče, knížky doma, pozitivní vztah k tomu všemu snižuje bariéru, která nás čeká v té druhé iniciaci. A to už je ta iniciace v tom pravém slova smyslu, protože se stavíme na vlastní čtenářské nohy, umíme číst, jo? Takže v tom prvním víceméně čtení fungovalo jako takový sociální program, blízkost, spojenectví, vazba na druhé. Nejde, nešlo ani o to, co se čte, ale že se čte a že to čte ten tatínek nebo ta maminka. V tom druhém už se začínáme učit číst, jakkoliv nepřeceňujeme ten okamžik, když jsme tak úplně samostatní. Říká se, že to je až těch 13 let, že do 13 let není žádný hřích dítěti přečítat, protože teprve tehdy to přečítání a vlastní čtení jsou pro něj stejně náročné. Je to takový ten okamžik té, řekněme, knihy, která jako první. Třetí přestup je dospělá četba. Tam se nám stává, že v podstatě se dostáváme na druhý břeh. Někteří z nás si to pamatují, někteří ne. A čtvrté, že přečítáme svým dětem. To je důležité v tom, že je to zpětná vazba v podstatě těch předchozích fází. Ano, tam teprve vidíme, že to, co nabízíme svým dětem, oni odmítají. Tak, jak jsme to my byli odmítali, když nám to naši rodiče dopřávali. Tak, pojďme na závěry. Zejména z těch čtenářských životopisů mi osobně vyšlo, že
musíme lehce korigovat rčení, řekni mi, co čteš a já ti řeknu, kdo jsi. Že tohle čtení je značně neúplné. Takové to, co jsi, to, co čteš, tak úplně neplatí. Podstatné je, až když vidíme do motivace toho, proč čtení. Mohu být daleko lépe kulturně osazení čtenáři, řekněme, skandinávské krimi, než takový ti povrchní snobští čtenáři, já nevím, experimentální prózy. Teprve ten motiv z nás dělá a to, že si ho nějakým způsobem i tím, co čteme, musíme pro sebe definovat, z nás dělá ty, řekněme, plnohodnotné, silné slovo, tak trošku takové ty, nebo kulturně sebevědomé lidi. Další poznatek je, že naše zkoumání byla empirická a ta empirická fáze, nebo ten empirický způsob vám zachytí spíše ten druh literatury, knížek, které vás nějak ovlivnily. Což je trošku něco jiného, než ty, o kterých se učíme ve škole. To znamená u těch, kde jsme si řekli, že mají primárně estetické funkce. Knížka, která vám pomohla v nějaké těžké situaci. Kniha, která vás vysekala z nějakého průšvihu a tak dále. Tohle je to, co ulpí a kolikrát mezi tím, nebo dost často, skoro pořád, je mezi tím, co považuje se za tu literaturu kanonickou a tím, co čteme, velký rozdíl. Možná jedno mravní poučení z toho plyne, že ty školní programy by mohly být čtenářsky ekumeničtější, že by nemuseli být tak úplně svázány s naší letitou představou literatury, že by mohli daleko více třeba reflektovat současnost, ale i věcnou literaturu. Děkuji, to je vše a věřím, že vám to třeba pomohlo se zorientovat, když ne úplně v české čtenářské kultuře, tak třeba aspoň v té vaší osobní. Naschledanou.